Dobrý den, jmenuji se Luděk Bouška, spolupracuji s firmou Megapixel. Teď bych vám rád představil v krátkosti digitální fotoaparát Nikon D300. Pojďme se podívat na obsah balení. Je tady všechno důležité, to znamená nabíječka s kabelem, řemen na zavěšení, přístroje, kabely do televize a do počítače, záruční list a software a návod k použití. No a samozřejmě tělo přístroje. Nikon D300, v tomhle případě s objektivem 17 až 55 mm, je velmi výkonná zrcadlovka určená pro profesionální nebo poloprofesionální využití. Vyznačuje se kromě vynikající obrazové kvality také tím, že má velmi odolné tělo. Tělo je vyrobeno z horčíkové slitiny a je zatěsněno proti vnikání prachu a vlhkosti. Tomu, že je tenhle ten přístroj určen především pro profíky, napovídá, jak máte možnost vidět, i velké množství ovládacích prvků, které jsou vyvedeny na povrch přístroje, tak aby všechny funkce byly co nejsnáze a nejrychleji dostupné. To ovládání je v podstatě velmi podobné svému předchůdci Nikonu D200 a jeho dalším předchůdcům D2X, D2H, takže kdo z vás jste byli zvyklí na zmíněné přístroje, nebudete mít s ovládáním D300 vůbec žádné potíže. Velkou inovací v případě tohoto foťáku je režim Live View, to znamená živý náhled na displeji přístroje. Máme možnost si to teďka vyzkoušet. Když už jsme u displeje, to je další vylepšení. Displej má rozlišení skoro 1 megapixel, takže máte naprosto brilantní kontrolu nad tím, co je ostré a co není. V tom režimu Live View máte potom možnost si nazvětšovat výřez z toho snímku a precizně zaostřit i manuálně, což je naprosto vynikající. Kdybych měl zmínit příslušenství, tak rozhodně můžu doporučit jenom to nejlepší, protože nemá smysl k takhle výkonnému přístroji kupovat třeba levnější objektivy. Nemělo by to blahodárný vliv na kvalitu pořízených snímků. A to samé platí ovšem ostatním, to znamená, pokud budete vybírat paměťové karty, doporučuji rozhodně ty nejvýkonnější, protože tenhle přístroj si to zaslouží. To samé blesky a všechno ostatní. Všechno to, o čem jsem teďka mluvil, najdete na našich webových stránkách www.megapixel.cz.